Takže dobrý den, dámy a pánové, dovolte mi, abych se ve stručnosti představila, takže jsem členka předsednictva Technologické agentury a moc bychom vám chtěli poděkovat za pozvání na tuto akci a zejména za zorganizování akce, kde budou prezentovány výsledky výzkumu v životním prostředí, ale i ta komunikace s těma aplikační sférou, zejména s průmyslovými partnery a samozřejmě i státní správou. Takže vlastně Technologická agentura má hlavní cíl, že připravuje programy pro podporu státní správy, ale i zapojení vlastně výzkumných organizací, které se věnují aplikovanému výzkumu a inovacím a vlastně směřuje tyto výsledky propojení s aktivitami ve firmách a státní správě. Rozvíjí nové nástroje na podporu užší spolupráce akademického sektoru a podnikatelského sektoru a samozřejmě i státní správy. Za 12 let, kdy Technologická agentura funguje, bylo podpořeno přes 3800 českých nápadů a zde vidíte vlastně, že už bylo do jednotlivých programů investováno přes 42,8 miliard. Vlastně jednotlivé výzkumné témata mají své programy, takže vlastně jednotlivé výzkumné organizace i komerční partneři jsou schopni si najít podle zaměření svého výzkumu vhodný program, kam podat nějaké témata na výzkum. Co se týče oblasti životního prostředí, tak v současnosti vlastně nejvíce je to pokrýváno v rámci programu Prostředí pro život, dále v rámci Beta 2, kde jsou vlastně formou řešené projekty podpory státní správy. Dále vlastně u mezinárodní spolupráce je možné podat i projekty do Aeronet a kofondových výzev. A velké projekty mezinárodní spolupráce v oblasti životního prostředí, jak je možné řešit Delta 2. Dále se nějaká témata oblasti životního prostředí mohou objevovat a jsou řešena v národních centrech kompetence. Takže to jsou možnosti, kde můžete se v oblasti životního prostředí najít a podat si případně nějaký projekt. V roce 2021 máme následující programy vypsány, buď už byly vypsány a jsou v průběhu realizace soutěží, anebo ještě budou vypsány. Takže vlastně tato stránka už jsou soutěže, kromě ETI, projekty, které běží v procesu hodnocení, jak GAMA, tak TETA. A vlastně teď dále byla už vypsána i doprava na jaře a životní prostředí, které jsou v procesu hodnocení. A teď na podzim vlastně by měl být ještě vypsán trend a Národní centra kompetence. V rámci TAČR, jak jsem prezentovala, bylo podpořeno velké množství projektů. Zde jenom na ukázku vidíte, že vlastně oblasti problematiky životního prostředí nejsou podporovány pouze z programu Prostředí pro život. Dříve tomu předcházely projekty v rámci programu Alfa a Epsilon a vlastně i dřívější centra kompetence a v současnosti Národní centra kompetence z části řeší třeba i oblasti životního prostředí. Nyní bych se ve stručnosti věnovala oblastem vědy a výzkumu, kam by vlastně se měla zaměřit oblast životního prostředí, jaké máme výzvy, jaké témata by bylo vhodné vlastně řešit, kam směřovat ten výzkum. Takže v současné době velmi významně v Evropě a politice je směřování na základě Green Dealu, kdy vlastně jedním mezi priority patří zejména ochrana klimatu a to nám vlastně směřuje hlavní prioritní oblasti výzkumu. Vzhledem k této prioritě i v letošním roce se Technologická agentura rozhodla, že Den TAČR bude orientován právě na témata Green Dealu a jeho aplikace do výzkumu a tak. Takže vlastně v současnosti, co se týče evropských politik, velmi výrazně zaznívají a vlastně jsou přijaté různé strategie politiky na oblasti ochrany životního prostředí, ať se to týká obnovitelných zdrojů energie, například biomasy a dalších zdrojů, nebo zachování podpory biodiverzity, cirkulární ekonomiky a další. Dále velmi významně vstupuje do popředí pojem taxonomie, což je vlastně
plnění určitých limitů environmentálně přijatelných projektů, kde vlastně ta taxonomie obsahuje 6 kritérií, která by měla být vlastně naplňována. A vlastně mezi tyto kritéria byl například jakoby respektování klimatických změn, vliv na změny klimatu, biodiverzita, cirkulární ekonomika. A pokud vlastně budou chtít jednotliví investoři mít podpořené projekty a realizovat je, tak vlastně, aby získali podporu z peněžních ústavů, tak budou muset vlastně splnit jedno z těchto kritérií té taxonomie a ty ostatní budou muset být v souladu a neškodit životnímu prostředí. Což vlastně způsobí to, že některé investice již nebudou možné, například investice do využívání uhlí. Dalším velmi významným cílem a směřováním, kam se ten výzkum má ubírat, je vlastně významný cíl, který je vlastně stanoven do roku 2050, dosáhnout uhlíkové neutrality. Pokud by se tento cíl měl povedl naplnit, tak lze předpokládat, že velmi výrazné finanční prostředky budou směřovány do výzkumu jak ze strany státních organizací, tak samozřejmě průmysl, a lze předpokládat, že by mělo dojít k posunu směřování vývoje výzkumu i inovací. Program životní prostředí si myslím, že je velmi perspektivní program i s ohledem na to, jak v současnosti Evropské unii rezonuje ta zelená vlna a ty jednotlivé cíle a směrnice a dokumenty, které vlastně by měly být naplňovány. A proto si myslím, že tento program by v současnosti ty finanční alokace na něj nejsou výrazné, spíše mizivé, tak předpokládám, že vlastně by měla být posílena, aby byly naplňovány jednotlivé cíle, ke kterým se postupně zavazujeme. V rámci programu podle mého vzniká spousta zajímavých a významných výsledků. Je to podle mého i vlastně způsobeno tím, že jsou podpořeny úplně ty nejlepší projekty vzhledem nízké úspěšnosti. Takže to si myslím, že tam opravdu dochází k dobrým výsledkům. Důležité ještě je vlastně správné propojení na ty aplikace, jak na státní správu, tak a samozřejmě i na ten průmysl a protažení těch výsledků do té praxe. Jednou z možností, kde vlastně můžete zjistit, jaké výsledky vznikají v rámci programu Prostředí pro život, ale samozřejmě i ostatních, je nástroj na Touchru, takzvaný Starfoss, kde si můžete vyhledat základní informace a data o projektech VAV, které vlastně byly realizovány a jakých výsledků bylo dosaženo. Podle mého velmi dobrý je ten podprogram 3, kde vlastně ve druhé a čtvrté veřejné soutěži byly vypsány velké projekty, které vlastně vedou rezortní organizace a zajišťují odbornou podporu Ministerstvu životního prostředí, protože vlastně dosažení těchto výsledků a toho know-how se nám vlastně nikde nestratí, protože bude zajištěn zaprvé ten přenos těch informací prostřednictvím toho Ministerstva životního prostředí, úzkého napojení na ty rezortní organizace a samozřejmě si myslím, že je velmi významné, když se vlastně podaří uskutečnit jednou třeba za rok takovouhle konferenci, kde ty výsledky budou průběžně prezentovány. Ve stručnosti o programu životní prostředí, pokud nemáte úplně přehled, tak bylo vlastně už vyhlášeno 5 národních veřejných soutěží, 2 mezinárodní výzvy proběhly v nástroji Eranet Cofound. Zde vidíte vlastně poměrně tu nízkou úspěšnost vzhledem k nedostatku finančních prostředků, že bylo podpořeno jenom 69 projektů a pravo vidíte finanční alokace a tady, pokud vás zajímá, jaká je to procentuální úspěšnost, tak je to 11,5%. Zde pro stručnost zohlednění poměr výzkumných organizací vůči ostatním organizacím, včetně toho, kolik organizací je zapojeno z Prahy a ze zbytku republiky, takže to spíš tak pro zajímavost. Zde je vlastně prezentace těch 7 velkých projektů, které vy vlastně dobře znáte, protože jste řešitelé určitě některých z nich, tak zde jenom spíš pro orientaci, jaký počty účastníků jsou v jednotlivých projektech zapojeny a jaké jsou výše těch alokací.
Dále vlastně v současnosti běží pátá veřejná soutěž, která byla vyhlášena na jaře. V současnosti je v procesu hodnocení a do 31.12. by měly být zveřejněné výsledky. Další veřejná soutěž je plánována na duben a zde by mělo být zaměřeno už výzva nejen na první podprogram, ale i na ten druhý podprogram. Tak doufejme, že se to podaří a že tam bude daleko větší ta spolupráce zase s těma průmyslovými partnery. Další programy, kde vlastně se objevují témata životního prostředí a budou aplikovány i témata Green Dealu, jsou vlastně program TETA a Národní centra kompetence, kde vlastně Národní centra kompetence budou financována z národních finančních prostředků, ale dále i z Národního plánu pro obnovu. A tam je jedna z podmínek, že vlastně některá ta témata by měla být zaměřena právě na témata Green Dealu. Dále témata Green Dealu budou určitě řešena a předpokládáme v rámci nově vznikajícího rámcového programu Sigma, který vlastně ta v současnosti chystá. Má to být program rámcový, který se bude skládat z jednotlivých dílčích podprogramů, kde budou vlastně specifická témata například na regionální či věcné specifikace. Dále by tam měl být multidisciplinární výzkum, protože si myslíme, že je to také velmi důležité. Takže tam si myslím, že taky bude jistý prostor pro zapojení témat z oblasti životního prostředí třeba s přesahem do jiných témat. V žádném případě to ale nebude program, který by konkuroval nebo nahrazoval program prostředí pro život. Ten normálně zůstane zachován a bude to rezortní program Ministerstva životního prostředí. Na závěr bych chtěla říct, že jsme velmi rádi, že vlastně se koná tato konference v oblasti životního prostředí, kde si budete vlastně prezentovat svoje dosavadní výsledky a směřování další využití výsledků v praxi. Budete se zde bavit o tématech, kam by vlastně dál měl být ten výzkum směřován, jaká témata. Předpokládám, že vlastně i díky těmto setkáním se povede vlastně dále síťovat jednotlivé týmy a vytvářet týmy, které budou vlastně schopné podávat kvalitní projekty jak na národní, tak i mezinárodní úrovni a že vlastně i díky tomu se nám povede dosáhnout té uhlíkové neutrality v roce 2050, protože si myslím, že bez výzkumu, vývoje a inovací to nebude reálné a určitě to nebude stát malé finanční prostředky a doufám, že vlastně díky tomu třeba posílí i alokace pro program Prostředí pro život. Pardon, to je všechno. Děkuji za pozornost. Děkujeme paní Kamile Vávrové za představení Technologické agentury a jejich programu pro oblast životního prostředí, specificky tedy pro náš rezort životního prostředí. A nyní mi dovolte přivítat pana ředitele České informační agentury životního prostředí, pana Miroslava Havránka, a poprosím ho, aby se ujal slova. Děkuji moc, dobrý den. Já se omlouvám, možná budu trošku chraptět, takže budu se snažit, snad to vydržím. Já jsem tady vlastně na té konferenci v takové dvojjediné roli, protože, jak jste na začátku slyšeli, tu konferenci zaštiťuje kromě TAČRu a připravuje kromě České informační agentury také Ministerstvo životního prostředí. Ale bohužel na poslední chvíli pan náměstek Kříž, který má tady na starosti vědu a výzkum na Ministerstvu životního prostředí, musel úvod odřeknout a jeho zástupce bohužel je v nemocnici, takže také nám odřekl a požádal mě tedy, abych vlastně také řekl něco na úvod za Ministerstvo životního prostředí, což udělám rád, protože přece jenom jsme organizace rezortu životního prostředí, takže si myslím, že za rezort životního prostředí mohu také trochu mluvit.
Kolegyně Vávrová tady představila program pro životní prostředí, program aplikovaného výzkumu. Z pohledu rezortu životního prostředí je to extrémně užitečný program. Vlastně ministerstvo životního prostředí je o to, aby dokázalo spojit praxi, která, nebo výzkum, který vlastně vychází ať už ze základního výzkumu nebo z aplikovaného výzkumu s nějakou praxí, s nějakým praxí managementu ve státní správě a vlastně, aby při svém rozhodování mělo nejlépe dostupné informace. Je to taková ta logika toho evidence-based policy nebo science-based policy. A tenhle ten program vlastně by tohleto měl umožnit. V zásadě ten program tady byl již představen. Výhoda toho programu je, že běží až do roku 2006. Alespoň zpočátku se zdálo, že má poměrně velkou finanční alokaci. Ta se vlivem neočekávaných událostí, zejména covidové pandemie a následných prostě přerozdělování a věcí, trošku mění, nicméně stále je to vlastně unikátní zdroj financování aplikovaného výzkumu v oblasti životního prostředí a funguje jako dobrý funnel, jako takový trichtýř vlastně informací směrem k decision makerům, k tomu, co se říká vlastně rozhodovači nebo tvůrci politik. Takže tady z toho hlediska ten program pro životní prostředí je unikátní. Zaměřuje se na prioritní oblasti, tak jak je definuje státní politika životního prostředí a vlastně další okolní dokumenty, klimatická politika a tak dále. A vlastně má těch šest prioritních oblastí. Tyhle ty prioritní oblasti mimochodem jsou také kopírované těmi zmiňovanými centry environmentálního výzkumu, o kterých tady již byla řeč a o kterých ještě pravděpodobně dneska několikrát uslyšíte. A tím bych skončil s představením programu a sundal si čepičku ministerskou a nasadím si čepici ceny a ředitelskou. Já bych vás tady také rád jménem naší organizace přivítal. Je to konference, kterou děláme pravidelně už několik let. Bohužel samozřejmě COVID nám do toho udělal čáru přes rozpočet, takže volně tahle ta konference nebyla. Ale vlastně je dohoda s ministerstvem a vlastně i s TAČRem, že bychom naší konferenci, která se shodou okolností jmenuje stejně jako ten program, který jsme vám tady představovali, každý rok pořádali jako vlastně takové fórum pro tenhle ten program, kde výzkumníci mohou představit své výsledky, mohou spolu sdílet nápady, mohou diskutovat. A měla by to být taková konference, která by tenhle ten program jakoby zastřešovala, zviditelňovala. My si samozřejmě od toho slibujeme zvětšení, řekněme, nějakého diseminačního potenciálu toho programu těch jednotlivých projektů, ale také v konce konců jsme informační agentura a naší úlohou je šířit informace, takže i tohle to je jeden z těch nějakých pokusů, jak toho dosáhnout. U vchodu jste dostali vysačky, které jsou dřevěné a měly by být trvanlivé, pokud je normálně spálíte v kamnech nebo něco takového. To znamená, sice je na nich letošní datum, ale pokud s touhletou vysačkou přijdete za rok, tak na vás bude čekat nějaké překvapení, protože samozřejmě budeme vědět, že jste udržitelní a že si ji schováváte a že nám zachováváte přízeň. Při registraci si zakliknete, že vysačku nepotřebujete a když budete mít tuhletu, tak jste něco jako VIP. Takže snažíme se být i udržitelní, ale na druhou stranu chápu, že řada z vás asi naší organizaci nezná, takže jsem si připravil takový kratičký spot o tom, co vlastně naše organizace je. Minule jsem to zvládnul za 3 minuty, takže se pokusím taktéž. CENIA, zkrátka Česká informační agentura životního prostředí, jsme státní agentura. Spadáme pod rezort životního prostředí, pod 14 organizací, které ministerstvo životního prostředí nějakým způsobem zřizuje. Jsme hodnotící agentura, poskytujeme každý rok hodnocení životního prostředí pro vládu, pro kraje,
pro subjekty, případně tématické hodnocení životního prostředí nad jednotlivými environmentálními otázkami. Jsme informační agentura. Snažíme se z dat, která sbíráme my, nebo které sbírají ostatní organizace v České republice, Český statistický úřad, ostatní rezortní organizace, z dat se snažíme dělat informace. To znamená, ze syrových dat děláme indikátory a na základě nich hodnotíme stav životního prostředí. Jsme IT agentura. Manažujeme pro rezort životního prostředí celou řadu informačních systémů, které slouží ke sběru dat, ukládání dat, nakládání s daty, monitoringu dat, ohlašovacích povinností a hromady dalších věcí. Jsme evaluační agentura. Evaluujeme technologie v terénu, hodnotíme compliance s best available techniques. Jsme certifikační agentura, vydáváme certifikáty, zejména ekologicky šetrný výrobek, ekologicky šetrnou značku a EU Ecolabel. Jsme mezinárodní agentura, jsme partnerská organizace Evropské environmentální agentury a vlastně tvoříme síť environmentálních agentur v rámci Evropské unie. Jsme environmentální agentura, snažíme se být co nejzelenější, nezačíná to a nekončí to u dřevěných destiček. Snažíme se vermikompostovat, třídit odpad, byť o tom si něco trošku povíme za chvilku, sázet stromy, být elektromobilní a tak dále. Jsme Česká informační agentura životního prostředí. A tím jsem skončil představení organizace a sundám si ředitelskou čepičku. A protože kolegové... Já bych to ještě tak nechal na potom, jo? No. Asi ano. Ne, ministerstvo určitě něco připravuje a my jsme součástí, že dodáváme nějaké podklady, takže odpověď je ne, asi ano, ale ano. Tak zkuste tu druhou teda. Přiznám se, že úplně nevím. To je spíš otázka na jednotlivé řešitele. Naše projekty z programu pro životní prostředí začaly před půl rokem, takže za nás ne, ale dovedu si představit, že určitě nějaké již existují. Tam bych doporučil se podívat na ten Starfos, protože tam ty výsledky jsou uvedené. My navíc v rámci toho jednoho environmentálního centra, o kterém budu také maličko mluvit, o centru Sepia, které je zaměřené na socioekonomický výzkum a vývoj, tak budeme vlastně dělat přehled využitelnosti a využití těch výsledků a nějaký transfer vlastně těch výsledků mimo rezort životního prostředí, takže budeme vědět více. Tak si sem ještě jedno. Obecně ne. Vysvětlím. My nesmíme diskriminovat na základě užití. Ty data jsou buď to přístupná, mají k ním přístup všichni, anebo přístupná nejsou. V případě výzkumu si dovedu představit celou řadu způsobů, jak se k těm datům dá dostat, počínaje prostě nějakou anonymizací, konče mlčenlivostí a tak dále. Takže jakoby není tam žádný speciální přístup pro tento konkrétní projekt, program. Na třetí stranu, vzhledem k tomu, že ministerstvo má oprávněný zájem na tom, aby ty výsledky z toho programu byly co nejlepší a aby vlastně vůbec byly třeba dosažené, tak jako je poměrně otevřené tomu jakoby zpřístupňovat ty data, které mají nějakou formu ochrany. Protože tady, když se bavíme o datech, tak mám pocit, že vlastně jediná data, která u nás nejsou veřejně přístupná, jsou odpadová data, protože to vychází ze zákona. Jo, ale v případě, že potřebujete jakákoliv jiná data, které my vlastníme nebo máme nad nimi nějakou autorskou licenci, tak většinou jsou poskytovány bez nějakých jako, problémů. Tak. Doufám, že jsem odpověděl na dotazy. Děkuju. A vydám si teda teď čepičku ředitelskou. Koukám, jestli tam na mě nemrkne nějaký další dotaz, radši ne.
A nasadím si ještě trošku čepičku odbornou, protože jak tady byly zmiňovány ty výzkumná centra, ty centra environmentálního výzkumu, tak já koordinuju centrum CEVOH, což je centrum oběhového odpadového hospodářství a environmentální bezpečnosti. A chtěl bych se v krátkosti pohovořit o tématu, ke kterému mám blízko a které si myslím, že je velmi relevantní pro nejen Českou republiku, ale i pro zbytek světa. Bych začal. Asi jste všichni četli staré řecké báje Eduarda Petišky. My jsme to měli jako děti povinnou školní četbu. A v rámci těch bájí je jedna legenda o Midásovi. Král Midás byl bohům líbí a bohové mu splnili věc, kterou si přál Bůh. Apollon řekl, splním ti jedno přání, co si přeješ. A Midás, protože byl chamtivý nebo nebyl prozíravý, si přál, aby všechno, čeho se dotkne, se změnilo ve zlato. Když si to přeješ, Midási, staníš se. A Midás opravdu všeho, čeho se dotknul, se změnilo ve zlato. Samozřejmě problém byl, že v okamžiku, když se chtěl najíst, tak jídlo se mu měnilo ve zlato. Když se dotknul své dcery, tak ta se proměnila ve zlatou sochu. A po pár dnech zoufalý a hlady a žalem vyčerpaný král prosil bohy, aby mu tenhle ten dal odebrali a dál už to báje není relevantní. Zhruba před 100 lety lidstvo dostalo podobný dar. Chtěli jsme materiál, který by byl v podstatě úžasný. A když se zamyslíte nad tím, jak to je plast, tak je to úžasný materiál. Je lehký, je skladný, jeho výroba je extrémně levná, vlastnosti jsou, že je hygienický, antiseptický, vydrží dlouho, v podstatě se nerozkládá. A my, podobně jako ten král Midas, jsme začali naše životní prostředí pomalu měnit na plast. Dneska nenajdete v ekonomické sféře ve větším měřítku žádnou oblast, kde by plasty nehrály alespoň nějakou roli. V domácnostech, v průmyslu, ve spotřebě, všude je alespoň nějaká část plastu. Když se podíváte okolo sebe, prostě nenajdete věc, která by nebyla z plastu. Část vašeho oblečení je z plastu, židle, na který sedíte, má příměsi plastu, auto, kterým jezdíte, má příměsi plastu. Plast je v podstatě všude. A podobně jako bájný král Midas, začínáme naše prostředí, všude, kde se dotkneme, zahlcovat plastem. Tady jenom takový jako přehled těch nejčastěji používaných plastů. Od počátku lidské civilizace, řekněme, ne od počátku lidské civilizace, ale od těch 30. let minulého století, kdy začala masovější výroba plastu, bakelitu, nylonu a podobných jiných, v podstatě druhá světová válka a dál, jsme vyprodukovali zhruba 400 miliard tun, tam je chyba 400 miliard tun plastu. Ne, pardon, 8 miliard tun plastu. Zhruba 400 milionů tun každý rok. Když se vlastně podíváte tadyhle na tu křivku, tak na ně je zajímavé to, že zhruba 50% tady toho množství bylo vyprodukováno za posledních 20 let. Plast má v životním prostředí poměrně vysokou persistenci, odhady se pohybují okolo 500 až 1000 let. Plast se v přírodě degraduje, ale velmi málo, obtížně a poměrně značně se kumuluje. No jo, ale říkáte si, jasně, tak 8 miliard tun, to jsme všechno spálili, nebo jsme to zrecyklovali. Bohužel to tak není. Vlastně z těch 8 miliard tun, které jsme vyprodukovali, jsme zatím dokázali zrecyklovat okolo 9% a spálit asi 12%, 80% veškerého toho materiálu, to znamená, bavíme se o nějakých 6 miliardách tun, se stále někde povaluje. Buď to je ve skládkách, tam jeho většina, řekněme, v civilizované nebo v západní Evropě, nebo v rozvinutých zemích, tak, a nebo ve světovém oceánu. Světový oceán je plastem kontaminovaný natolik,
že podle jedné studie hmotnost veškerého plastu v oceánu v roce 2050 přesáhne hmotnost všech ryb, které v něm jsou. Takže ta kontaminace toho světového oceánu je obrovská. My si samozřejmě jako Češi říkáme, to nás až tak úplně netrápí, my nejsme ty, kteří to dělají. A my jsme teda ani ty, kteří by to měli řešit. Já vám v následující přednášce ukážu, že to není úplně pravda, či si to jako rádi myslíme. Ale problém samozřejmě není jenom ten makroplast, ale podobně, jak jsem zmiňoval toho Midase, tak vlastně ten plast v tom prostředí sice nedegraduje, ale fragmentuje se. A vlastně každá částečka toho plastu, jak je vystavená UV záření, jak je vystavená působení nějakých těch biotických a abiotických činitelů, se fragmentuje na drobnější a drobnější kousky. A v podstatě dneska na světě nenajdete místo, kde by se tyhle ty kousky s dobrou detekcí nedaly najít. Začínají se objevovat v potravinách, začínají se objevovat v krvi, objevují se ve vodě, ve vzduchu. A z pohledu jako lidstva tohle není, co jsme chtěli. Že jo? My jsme chtěli jako materiál, který, jak jsem říkal, je odolný, trvanlivý, čistý a tak dále. Ale to, že vlastně si s ním kontaminujeme každou část prostředí, to je rozhodně nezamýšlený efekt a myslím si, že tohle to nikdo jako úplně rozporovat nebude. Navíc problém s plastem, který máme jako lidstvo, je, že jeho výroba je extrémně levná v porovnání s ostatními materiály. Ten materiál má skvělé vlastnosti, navíc je levný na výrobu. Je to materiál, který vydrží 1000 let a proto ho většinou používáme na věci, které potřebujeme minutu nebo dvě, že jo. Kelímky, brčka, pucí uši, obaly a tak dále. To znamená, je tam velký rozpor mezi tím, jaké vlastnosti ten materiál má a mezi tou životností. Nám by se hodil materiál, který má tyhle ty vlastnosti, ale v přírodě se rozkládal. Existují různé alternativy, existují různé náhražky, ale v tom objemu, který lidstvo produkuje, tohle jsou nesmělé dětské krůčky a ta kontaminace tím plastem je významná. Jedna z cest, jak bychom se mohli zbavit plastu, nebo jak bychom se mohli zbavit toho Damoklova meče, který nad náma visí, to znamená to, že si kontaminujeme to prostředí tím plastem natolik, že vlastně ohrozíme nějaké základní ekosystémové funkce, je recyklace. Předpokládám, že tady není nikdo, kdo by aspoň jednou v životě si maličko nezarecykloval. Ale vyslovím tady tezi, která je možná kontroverzní, ale ve skutečnosti asi ne. Ve skutečnosti si myslím, že s touhletou tezí bude většina z vás souhlasit. A to je, že v tržní ekonomice recyklace funguje, pokud generuje profit. Pokud je to věc, která je ztrátová, která nutí vlastně ty subjekty k aktivitě, která negeneruje profit, recyklace nefunguje. A když se podíváme na to, jak vlastně funguje recyklační systém, který máme nejen v České republice, a já se omlouvám, sice samozřejmě jsme Česká informační agentura, ale tady se budu snažit hovořit trošku víc z nadhledu, řekněme, světového. Tak když se podíváme, jak funguje recyklační systém ve vyspělém světě, tak ten sociální aspekt docela funguje. Lidé recyklují. Není to tak, že by prostě většina populace neseparovaný odpad házela do jednoho koše a vlastně nedělali nic pro to životní prostředí. Naopak, lidé chtějí spotřebovávat a pokud možno chtějí spotřebovávat bez pocitu viny, to znamená, když jim dáte možnost recyklovat, oni to budou dělat a dělají to. Takže sociální aspekt funguje. Technologický aspekt taky funguje. My jako lidstvo jsme schopní zrecyklovat v podstatě každý plast, který dostaneme, jsme schopni ho přetavit, vyčistit, znova nagranulovat, znova vytlačit do nějakého tvaru, který je pro nás užitečný. Co nefunguje, je ekonomika. Recyklace generuje materiál, který vlastně je ztrátový a to je problém.
Když se podíváte na cenu nových pelet, které jsou vyrobeny z čisté ropy, mají 100% kvalitu a jsou v podstatě v neomezeném množství nebo ve velmi velké množství dostupné na trhu, tak jejich cena je zhruba okolo dolaru za kilogram. Recyklované pelety, které mají kazy, které mají prostě v sobě příměsi, které ty Virgin, ty nové nemají, jsou zhruba o 20% dražší. Což samozřejmě, pokud děláte biznis, znamená, že když si máte vybrat tyhle ty dvě možnosti a není tam žádný jiný faktor, který by to ovlivňoval, vezmete si levnější možnost. A já jsem se zamyslel nad tím, proč to tak je a jak to, že vlastně za posledních asi 3 nebo 4 roky šla recyklace nejen v České republice, ale v celém západním světě tak trošku k šípku. Materiálová recyklace, tak, aby jsem byl přesnější. A připravil jsem si takovou krátkou story. Bydlím ve Štěchovicích, tady vidíte, kde máme sběrný hnízdo, takže já, když si dám jogurt, třeba ke snídani, tak vlastně to je nějaký polyetylenový, řekněme nějaký lehčený polypropylen, co mi z něho zbyde jako odpad. Ten já vezmu, hodím do tašky, většinou syn nebo dcera to odnesou do sběrného hnízda, dají do žlutého kontejneru. U nás sváží firma Rumpold, která vyváží plastové kontejnery, řekněme jednou týdně, možná dvakrát, ale jsou furt tak plní, že si nedovolím spekulovat. A vlastně ta ve středu přijede, naloží žlutý kontejner, vysype ho do auta a to auto potom od nás cestuje zhruba 50 km do Chrástu u Příbrami, kde je skládka a dotřiďovací linka. Na dotřiďovací lince vlastně ten plast, který my nahážeme do těch žlutých kontejnerů, se dotříďuje. Dotřídění lze dělat různými způsoby, od super vyspělých s pomocí hyperspektrálních kamer, skenerů, různých poukačů, nasávačů, až po, řekněme, nízkotechnologické, kde vlastně máte člověka u pásu, který za v podstatě minimální mzdu ve dvou rukavicích v obrovském horku takhle z pásu vyndává jednotlivé komponenty a dává je do příslušných kontejnerů. Část toho odpadu, který vlastně my vytřídíme, nebo takhle, při tom dotřiďování vlastně lze rozstřídit ten odpad, který se vygeneruje z té dotřiďovací linky, nebo ten materiál, abych byl přesný, protože v tu chvíli už to přestává být vlastně odpad, je to materiál, na 3 části. Je tam plast, který má na trhu vysokou hodnotu, většinou jsou to PET flašky, nebo nějaké typy high density plastu, nějakého plastu s vysokou hustotou. Ten má cenu a ta firma, která s ním nakládá, s ním může poměrně dobře obchodovat, protože náklady na vytřídění jsou pokryty cenou toho materiálu. Pak je tam část toho plastu, říká se jí třeba výměty, nebo v závislosti na technologii, kterou používáte na třídění, takové ty lehčí plasty, igelitové pytlíky, potrhané kousky víček, fragmenty plastu. Můj kelímek pravděpodobně nedorazí v celku, protože bude zkompaktovaný, možná se roztříští na drobné kousky plastu. Tak to je plast, který i po tom dotřídění v podstatě nemá žádnou cenu. Je nevyužitelný, je kontaminovaný, je příliš drobně promísený s různýma jinýma typama plastu, aby se dal efektivně zrecyklovat. Tenhle ten plast má pro toho třídiče vlastně zápornou cenu. On s ním musí dál nakládat jako s odpadem, buď to končí na skládce nebo ve spalovně. A pak je tady část, která je extrémně zajímavá. A to je plast, který vlastně není ani jako cenej, ale není ani úplně bezcenej. A na volném trhu se ta jeho hodnota pohybuje tak něco okolo nuly. Jo, když se vezmou teda náklady. A o tom si budeme povídat. A je to právě třeba ten polypropylenový kelímek od jogurtu.
Co se s ním děje dál? Vlastně na té dotřiďovací lince se vytvoří takový ty balíky, to jste asi někde viděli, který jsou naplněny teda těma třema kategoriema plastů, třema zjednodušuju, protože těch kategorií je samozřejmě mnohem víc, ale řekněme třema cenovýma kategoriema, ty jedny skončí na té skládce, ty další se dávají teda jako materiál na třeba výrobu tyčoviny, recyklaci PET. A s těma třetíma se dlouhou dobu dělalo to, že se naložili na kamion, ten najel na D3 nebo na D1, podle toho, kterým směrem jeli, ale většinou teda směrem k Severnímu moři. Tady v tom případě jsem zvolil jeden z největších přístavů na světě, a to je Amsterdam. A vlastně tenhle ten plast, tyhle ty balíky toho plastu s tou neutrální hodnotou skončily v Amsterdamu v přístavu, kde byly napresovány do kontejnerů, naloženy na balkry, na ty velké kontejnerové lodě. A potom vlastně tahle ta loď, třeba Maersk nebo Hapag-Lloyd nebo jiné přepravní společnosti, vzali tenhle ten můj kelímek od jogurtu a podél Francie, Gibraltarem, když nebyla v Suezu zaseklá loď, tak suezským průplavem přes okolo Hormuzské úžiny, dál do Jihočínského moře až do Hongkongu, kde vlastně tenhle ten plast byl z té velké kontejnerové lodě vyložen, přeložen na nějakou říční bárku s nižším změrčím dnem a proti proudu Perlové řeky byl dopravován, řekněme, do vnitrozemí Číny. Tam vlastně tenhle ten balík toho plastu, který obsahoval kelímky, fragmenty plastu a tak dále, byl cenný. Byl cenný z mnoha důvodů, o kterých si řekneme později, ale vlastně celý svět, nejen Evropa, nejen Česká republika, tadyhle na tom systému asi 20 let fungovala. Balíky se tam vysypou a vlastně, jak jsem říkal, jsme schopni recyklovat téměř cokoliv, a dám radši téměř, abych neříkal úplně cokoliv, co jsme schopni vytřídit. A vlastně tam nízkoplatoví dělníci prostě vybírají střípky, vlákna, jednotlivá třídí do kontejnerů. Vlastně ty vytříděné věci se potom přetaví a vyrábí se z nich pelety, které jsou posléze dál s nějakým drobným ziskem prodávány producentovi plastu v Číně. Tohle je systém, který fungoval 20 let a vlastně vy si říkáte, jak tohle vůbec celý mohlo fungovat, že systém, který měl snižovat zátěž životního prostředí, fungoval tak, že plastový kelímek, který já vyhodím v Evropě, skončí v třídírně odpadu v Číně a tam se přetaví a navíc je to ekonomicky ziskové. Mohlo to fungovat v zásadě na základě tří faktorů, který ovlivňovali tenhle ten podivný recyklační biznis. První je obchodní bilance. Obchodní bilance Číny a Evropy, stejně tak jako obchodní bilance USA a Číny a jiných vyspělých zemí a Číny je silně negativní. My dovážíme z Číny významně víc, než do Číny vyvážíme. Takže všechny ty kontejnerové lodě, které jezdí do Číny, respektive, řeknu to jinak, dopravit zboží z Číny do Evropy je mnohem, mnohem dražší, než dopravit zboží z Evropy do Číny. Kvůli volné kapacitě na těch lodích. A ten rozdíl je takový, že ta cena za tu dopravu je v podstatě blízká nule. No, doprava prostě z Evropy do Číny trvá něco mezi 16 až 20 dny. Když prostě si zaplatíte, tak za celý kontejner od $400 až přes nějaký tisíce v závislosti na tom, jak chcete teda, aby s tím božím bylo nakládáno, ale samozřejmě u odpadů vám úplně nevadí, že je to dole a trošku znečištěný. Takže ta doprava byla extrémně, extrémně levná. To je první faktor, který tenhle ten podivný systém umožňoval. Druhý faktor je jako charakteristický pro Čínu a to je obrovská disparita mezi platem městské populace a mezi platem rurální populace, který má Čína furt obrovské množství. V Číně žije přes asi 1,1 miliardy lidí a velká část té populace žije stále na vesnicích nebo periferiích
a má zhruba třetinový plat a i v porovnání s platem Evropanů je prostě cena téhletý pracovní síly extrémně levná. To znamená, máte levnou dopravu, máte levnou pracovní sílu a máte obrovský ekonomický růst. Čína za posledních, řekněme, 3-4 dekády vykazuje, někdy od roku 1960, vykazuje konstantní růst. V posledních dvou dekádách byl v desítkách procent, nebo ve velkých jednotkách procent, občas i v desítkách procent ročně hrubého domácího produktu. To znamená, že ta ekonomika má hlad. Má hlad po materiálech a má hlad po surovinách. A vlastně tyhle ty tři faktory způsobovaly, že Čína byla schopná a ochotná vlastně přijímat naše plastové odpady, protože doprava nestála téměř nic, třídění a dotřiďování v podstatě taky nic. A i pro, řekněme, nízkokvalitnější plast bylo odbytiště, protože ta ekonomika jela a stoupala. Ona teda jede a stoupá dál, ale jak Čína bohatne, tak... Takže vlastně my jsme se museli starat jenom tadyhle o tu část, která vlastně nemá žádnou cenu. A bohužel v roce 2017, nebo možná bohu dík, přišel do sídla Světové obchodní organizace v Ženevě takový krátký dvoustránkový dopis, došel na Komisi pro technické bariéry obchodu, který vlastně oznamoval, že od začátku září roku 2017 Čína omezuje dovoz nebo zakazuje dovoz komodit, které jsou tady vyjmenované, ale v zásadě, když se podíváte na těch 6 nebo 5 hlavních komodit, který tohleto jenom oznámení té Světové obchodní organizaci specifikovalo, tak se jedná o polyetylen, polystyren, polyvinylchlorid, polyetylen a další plasty. A tímhletím dvoustránkovým upozorněním Čína poslala světový recyklační biznis do kolen. Protože jak my jsme zrecyklovali v Číně, tak samozřejmě v ní recykloval zbytek světa. A samozřejmě důvody, proč to Čína udělala, jako úplně neznáme, protože oni vždycky něco jako řeknou, ale ty reální důvody samozřejmě můžou být někde jinde. Nicméně, když se podíváte do toho memoranda, tak v zásadě zmiňuje environmentální důvody. A já si myslím, že to není úplně špatně, protože vlastně to dotřiďování, jak tam fungovalo z mnoha svědectví, vypadalo jako takový jako hodně divoký biznis. Co se nevytřídilo, se naházelo do řek. Jak jsem říkal, že ta kontaminace toho světového oceánu narůstá, tak ji způsobuje 10 největších řek, z toho 2 africký a 8 z jeho východní Asie. No. To znamená, co se nevytřídilo, co se nepoužilo, naházelo se do řek nebo se spálilo. Pracovní podmínky zaměstnanců strašný, kontaminace plic, fragmenty plastu, littering a neuvěřitelný bordel všude. Navíc, jak Čína začala industrializovat a bohatla, tak sama generovala poměrně velké množství plastu, který taky potřebovala recyklovat. No. Takže ty důvody prostě Číňanům nikdo do hlavy úplně nevidí, nebo aspoň Evropani ne, ale ty důvody, které to memo zmiňovalo, byly environmentální. Ničí nám to životní prostředí, otravuje nám to lidi, kontaminuje to, na to naše moře, my už to nechceme. A přes noc se Čína v podstatě z dovozce odpadu stala, nebo z dovozce odpadového plastu stala dovozcem plastu. Jo? V podstatě, co ta čínská zpráva říká, je, že po započtení externalit, což jsou všechny ty věci, které jsem vyjmenoval, které se nezapočítávají do ekonomického systému, je ten systém ztrátový a my ho nebudeme dělat. Já tady jenom ukázka, vlastně analýza z Financial Times, jak se změnily vlastně mezi lety 2017 a 2018 světové toky odpadu, plastového odpadu, abych byl přesný, kde vlastně vidíte, že Čína a Hongkong, ale Hongkong je od roku 1997 součást Číny, takže tohle je celý Čína. Tady vidíte změnu v roce 2018. A to obrovské množství materiálu se samozřejmě začalo hromadit v našich ekonomikách, myslím tím v Evropě, v Americe, v Austrálii.
Část těch recyklačních kapacit si převzala zbytek jihovýchodní Asie, zejména Malajzie posílila své kapacity čtyřnásobně, Vietnam zdvojnásobil a tak dále. Jsou to země, které mají ty stejné parametry, jako měla Čína před 10 lety, to znamená, jsou prorůstový, nízká pracovní síla, doprava je stále levná, stále máme trade deficit z jihovýchodní Asií. Ale můj odhad je, že stejně jako Čína, oni taky dřív nebo později dojdou k tomu, že to za to nestojí. Zisky jsou privátní, firmy, které tu recyklaci dělají, na tom profitují. Náklady jsou společenský, nese stát, zdravotní systém a tak dále. Jenom tady na ukázku, jak vypadal teda export plastů z České republiky do Číny předtím, než tady v roce 2017 přišel ten den. To jsou data z celních statistik, které vlastně ne úplně vždycky dobře podchycují tu cílovou zemi, protože druhá polovina toho plastu se z Čech vyváží do Německa, kde si myslím, že to končí v Hamburgu a končí to teda taky na těch kontejnerových lodích. A vlastně tady je i ukázka toho, jak vypadá vlastně materiálové využití plastu v naší zemi. Vlastně po tom roce 2017, kde vidíte neustále se rozevírající nůžky, protože tohleto je ta část toho plastu, který má pro ten systém nějakou cenu. A tohleto je ten zbytek, který vlastně má tu nulovou nebo takovou tu zápornou cenu. Jsou to ty výměty, celý ten zbytek. A vlastně, abychom tohleto zvrátili, abychom vlastně dokázali ty plasty materiálově využít, tak problém není tady. Není to společenský problém, že by lidi nechtěli třídit. Problém není tady, že bychom neměli technologie, vůbec nevěděli, jak to zrecyklovat, ale problém je tady, je to ekonomika. No a ekonomické problémy, řeknu takovou úplně novou věc, jo, mají většinou ekonomické řešení. To znamená, je potřeba jakoby přemýšlet o tom, jak nastavit ty podmínky a jak nastavit ten systém, aby se ta recyklace vyplácela. A proto tady na závěr zmíním dvě výzkumná centra, která těmto otázkám a dalším v oblasti plastů a ekonomických analýz budou věnovat. První, které jsem zmiňoval, to je naše Centrum environmentálního výzkumu oběhové a odpadové hospodářství a druhé je SEPIA, což je Centrum socioekonomického výzkumu. SEPIA ještě nemá logo, tak jsem tam dal SEPIA. Takže já vám děkuji za pozornost, doufám, že jsem vás alespoň trošku podnítil k zamyšlení nad naší spotřebou a vidím tam nějaké dotazy. Tak děkuji. Vaše stanovisko ke konceptu separovaných úložišť plastů, co by suroviny pro budoucí generaci? Zajímavá myšlenka. Koncept strategických surovin není nový, Američani ho používají pro celou řadu jako surovin, který opravdu používají jako strategický, mají strategické rezervy železa, strategické rezervy ropy, mít strategické rezervy plastu. Nevím, já mám pocit, že v našem podání by to stejně skončilo jenom jako taková zástěrka pro skládkování odpadu plastu, ale možná se mýlím, možná jsem moc skeptický. Jo. Ale jako... Existuje analýza chyb pro nastavení ziskovosti recyklace, například příliš velké levnější kapacity alternativně odstranění plastů a jejich podpora? Určitě existuje v mikroměřítku, třeba na úrovni podniků nebo jednotlivých technologií, ale jako celého systému nevím teďkon o tom. Problém je, že vlastně my tady hovoříme, nebo já jsem hovořil o plastu, a vy jste z toho dostali pocit, že je to odpad. A on vlastně v okamžiku, kdy je takhle vytříděný, tak je to komodita. Jo? A je to vlastně o nastavení, samozřejmě furt je to odpad, jo? Furt je to něco, co někdo vyhodil, jako z té, řekněme, nějakého věcného hlediska. Ale tím, že má nějaké vlastnosti, které jsou, řekněme, zaručené tím prodejcem a dá se použít v dalším tom, tak se s ním obchoduje jako s komoditou a vlastně není to až tak pro nastavení systému recyklace, respektive, pardon, odpadového hospodářství,
ale je to spíš o nějakém nastavení systému s internalizací externalit. Protože vlastně my celou řadu těch problémů, který vlastně ta recyklace má, jsme vyváželi. Vyváželi jsme, my samozřejmě ty pucí uška do toho moře nehážeme, že jo? To jsme si říkali, když Evropská unie, nebo respektive Česká republika, Evropská unie začala zavádět tu kampaň za konec těch jednorázových plastů. Říkali, ne, u nás jako to je samozřejmě věc třetího světa, ale není. My prostě ty přetříděné plasty, kde jsou ty pucí uška, kde jsou ty prostě kelímky od jogurtů, vezmeme a odlifrujeme do zemí třetího světa. Teď začíná být prominentní destinace Afrika, kde zase levná pracovní síla přetřídí fragmenty, něco se přetaví, něco se využije, zbytek se vyhodí. No a ten ekonomický tlak je jednoznačný prostě na tu nejlevnější variantu. No. Takže já si myslím, že jako základní, takže takhle odpověď je, nevím o tom, ale určitě něco na evropský úrovni bude existovat, alespoň rudimentární, protože tohle, o čem jsem mluvil, není věc, na kterou bych přišel já. Jo. To je jakoby věc, která začala rezonovat to těma ekonomikama a poslední tři roky, řekněme, systémem odpadového hospodářství poměrně rezonuje. No. Důvod, proč konec jednorázových plastů není ani, že bychom je neuměli zrecyklovat, ale je, že prostě je toho moc a ta recyklace, jaký máme teď nastavenou, by prostě proto nefungovala. Takže tak. Tak jo, děkuju. A myslím si, že teď máme přestávku, je to tak? Ne? Teď bude následovat sekce, která na moji přednášku bude navazovat poměrně úzce, protože se bude věnovat oběhovému odpadovému hospodářství. Takže přeju ještě jednou hezký zbytek dne. Já děkuji panu řediteli. Tak. Nebudu to zdržovat, předávám slovo moderujícímu sekce cirkulární ekonomiky a vám přeju hezký den.